A co? Ještě nenahrála, debile. To byla nějaká chytrá. To byl zavírat. Natočíme Aňu. Aňo! To všichni slyšíte. Budete slavní, budete na YouTube. Vlastně tam chodí tolik lidí, viď? Ježiši! Pater, ještě jdeme střídat, jdeme střídat, moje oko. Jdem patřit. Vytancovat. Pojď, jdem na chodbu. Teda dál, na záchod. Počkej, slucha. Au, ty debile. Hezký zadek, Martin. Martin. Máš hezký zadek. Můj krásný zadek. Super. Marto, bude slavnej, bude to na YouTube. To je plno, tady se nedá tancovat. Tancovat. Skrytá kamera, jo? Skrytá kamera. Já jsem ti chtěla jenom dovařit. To je skrytá kamera. Tak ona tam máš mluvit, jo? Ne, to je skrytá kamera, jo? A já jsem to už tady. Je, jako v reklamě. Dvě jako v reklamě. Kam si dá kamera, koukej. Hej. Jdeme ještě jednou, udělám taky na. Prosím. Ty jsi svině, vy. Skrytá kamera, teda už ne, no. Deset minut. 10. Že se ono se to odpočítává naopak. Já nepoznám, kolik je 10 minut. Tak jak to zvoní, tak 10 minut. Vlítla se mi do zálár! Co to bylo? To bylo co? Tak mě pořád sleduje. Souchy. A jo, pořád kouká. Já nevím. Já ztratila rovnou. Jsme hodný, my jsme byli. My jsme ztratili rovnováhu. My jsme hodný, my jsme byli. Skrytá kamera. Dej mi švětlo, nebudu ti natáčet. Co to bylo? Já už že se narazila. Jdem? Já jsem ti chránila přední, ahoj. Já natáčím, to je skrytá kamera. Skrytá kamera. Jo. Sleduj. Ale já myslím, že 10 minut bude, než se na to podívat.
Cože? Chci na to podívat kam? Tady budeme v